No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Dobrý den, doufám, že nejdu nevhod. Dovolte mi, abych se vám představil. Jmenuji se Miloš Knor a rád bych kandidoval na prezidenta České republiky. Mohu vás poprosit o váš podpis pod petici podporující mou kandidaturu? Jsem Miloš Knor, kandidát s pomocnou rukou.